Do Česka dorazily pozdě odpoledne silné bouřky, jako první udeřily na jihu Čech, kde padaly velké kroupy. Naše reportérka Michaela Švejdová je na jedné z poničených zahrad. Míšo, co všechno kroupy poničily a na co bychom se měli v nejbližších hodinách připravit? Hezký večer, tak já začnu obecně. Ta největší bouřka se přehnala přes Písecko. Jedna z nejzasaženějších obcí je právě v Albrechticích nad Vltavou. Vytvořila se tady supercela s kroupami až 8 cm. Lidem tady zůstaly oči pro pláč. Mají poničené střechy, auta, skleníky, téměř celou úrodu. My jsme na zahradě pana Schánělce, kterého už se rovnou zeptám, jak se to vlastně všechno stalo, když přišla ta bouřka, co se dělo? Jak to vypadalo? No opravdu bylo to něco neskutečného, mezi 4:30 a 5:00 přesně nevím v kolik, najednou se setmělo a opravdu začaly se dít věci, jak kdyby se nebe vzteklo, začaly pak šílení kroupy, tady si vidíte, jak to jsou takový malý, opravdu třetinový různý tvary, krychle kvát, prostě kvát, něco neskutečného, ani jsme neslyšeli žádný hřmění, blesky. Jedna rána za druhou, jako jistří ze samopalu, všechno to prostě ničilo, jak to šlo, všechno to za sebou zanechávalo jenom zkázu. Nikdy jsme to nezažili, tohle. Děkuju. My se už rovnou pojďme teda podívat na ty škody, ať se můžeme přesvědčit konkrétně. Vidíme tady třeba nábytek, zahradní plastový nábytek, který jen těžko věřit, že vlastně je poničený takto od krup. Vypadá pomalu jako opravdu rozstřílený něčím horším, ale tohle opravdu dokázali prostě takhle obrovské kroupy. Když půjdeme vedle na zahradu, tak tady můžeme vidět právě ty následky té úrody. Kamera nám vlastně dojde k poničenému rybízu, malinám. Vidíme i skleník, ten ale naštěstí tady v podstatě je překrytý jenom folií. Samozřejmě také vypadá jako rozstřílený, ale zrovna pan Schánělec má to štěstí, že teda nemá skleněný skleník, jako třeba soused vedle, kde už jsme vlastně byli před tímto stupem se podívat. Ten opravdu tam má střepy naprosto prostě všude. Tady vidíme ale následky pěkně rajčat z těch, bohužel teda asi už nevyplodí opravdu ani jediné rajče. Bohužel ale teda musíme se dávat na bouřky i dále pozor, protože se postupně budou přehánět přes celou republiku a to teď hlavně pásmo prochází přes Prahu na východ, ale přes ten večer a do rána musíme být obezřetní opravdu v průběhu v celé České republice.